Krajské volby a Pardubický kraj, přátelé. A dnes tady máme tři diskutující o tom, co Pardubický kraj čeká a možná se také dozvíme, jak by oni nadále řídili Pardubický kraj, pakliže by volební výsledek byl takový, že by se podíleli na moci. Takže dnes prosím pro prosperující Pardubický kraj pan Martin Netolický, dobrý den. Dobrý den. Já dodám, že to je sociální demokracie společně s Hnutí pro kraj a nezávislých osobností z celého regionu. No, to je úžasné. Třeba nám potom řeknete podrobnosti, já vůbec nevím, co si pod tím mám představit. Za Piráty je tady dnes pan Daniel Lebduška, dobrý den. Dobrý den, díky za pozvání. A za Hnutí ANO pan Martin Kolovratník, dobrý den. Ode mě nějaký dobrý den, děkuji. Pánové, tak vezmeme to rychle, to první kolečko, což je tak zhruba minutka, odhadněte to, my vám nebudeme měřit čas. A řekněte, prosím, našim divákům, kdo jste, co jste, jak, co chcete, aby o vás věděli, aby diváci mohli vnímat, s kým si tady budou teď několik desítek minut povídat. Tak začneme, pane Netolický, od vás. Tak náš tým 3PK pro prosperující Pardubický kraj je složený ze sociálních demokratů, komunálních politiků, doplněných tedy o nezávislé osobnosti, významné osobnosti, a to nejenom tedy z místní politiky, z místních radnic, ale také z jednotlivých spolků. Máme na kandidátní listině například zástupce odborových organizací, hasičů, záchranářů nebo také Sokola, to znamená, jsou to lidé, kteří už něco ve svém životě dokázali, něco řídili a jsou připraveni pomoci Pardubickému kraji v jeho rozvoji i nadále. Náš volební program se jmenuje Na co se nás lidé ptají, aneb 101 otázek pro tým 3PK. To znamená, máme po jednotlivých oblastech ne ten program, na který jsou lidé zvyklí v jednotlivých sekcích, ale máme odpovědi na konkrétní otázky, s kterými se setkáváme během naší práce, během našich cest po Pardubickém kraji. A myslím, že tento tým je především předvídatelný, to znamená, každý ví, co od těch osobností může čekat, protože se tady najednou neobjevili někde, ale fungují už ve svých městech, obcích, na Pardubickém kraji. Takže myslím, že ten tým ukázal i třeba například v době koronavirové krize, že je schopen pomoci našemu regionu a občanům v našem kraji. Děkuji. Pane Kolovratníku, já to položím ještě lépe, prosím tu otázku, představte se nám, aby lidé věděli, s kým tady budou teď nějakou dobu. Pan Netolický to pojal jako představení programu, ale řekněte nám tedy, řeknu to úplně polopatě, kdo je to Martin Kolovratník? Tak já věřím, že většina diváků z našeho Pardubického kraje už moje jméno zná. Jsem poslancem za Pardubický kraj už 7. rokem druhé volební období, ale to jsem tady přijal výzvu, kterou mě oslovili moji kolegové v Hnutí ANO, jít do čela té naší kandidátky Hnutí ANO. Nebudu tady teď opakovat pana hejtmana, možná Martina Netolického, k tomu dojdeme za malou chvíli, jak vypadá ta kandidátka, kdo je na ní zastoupen. Každopádně k mé osobě, jak jsem řekl, jsem poslancem, jsem znám tím, že moje odbornost je doprava, které se věnují primárně. No a protože jsem z Pardubic, jsem tím patriotem, rodákem, tak ty letos se svými kolegy se chci ucházet a pokusit se získat šanci u voličů, občanů Pardubického kraje, aby Hnutí ANO mělo šanci se třeba na té vládě, na té správě kraje podílet také. Tak také jsem neuspěl. Pane Lepuško, na kolena vás prosím. Klidně si tady kleknu. Víte, co to znamená termín představte se? Jistě. Aby lidé věděli, kdo jste. Prosím, udělejte to. Představte se. Dobrá, já se teda představím. Já se jmenuji Daniel Lebduška, jsem lídr České pirátské strany v těchto krajských volbách. Profesně jsem marketér původně, v tuto chvíli jsem výkonný ředitel společnosti IPC Team a pomáhám českým výrobkům prorazit zahraničí, když to řeknu úplně krátce. Děkuji vám. Na potřetí, vidíte, pánové, já vás jenom poprosím, možná pro celé to povídání, kdybyste byli tak hodní a poslouchali ty otázky pečlivě. Pokusíme se. Že máte něco nafrčené na volbě, ale přesto tady nejstoupe. Tak, největší, já budu pomalu pokládat, abyste to měli dobře. Největší problém, pane Kolovratníku, největší ano. Problém vašeho Pardubického kraje, vy, vašima očima,
zhledáváte, prosím, v čem? Ptám se tedy, co vidíte jako největší problém, tedy něco špatného Pardubického kraje. Ano, rozumíte, rozumím, fixuji, co říkáte. Tak je to skvělé. Já jsem si to napsal. Jo, pane, to vždycky, za to vám budu vděčný. Napsal jste to takhle do kopce trošku. Tím největším problémem, a tuším, že to bude shoda tady v té debatě asi i s kolegy, je opravdu doprava v Pardubickém kraji. Je to doprava, je to ta, i konec konců, moje odbornost, které se ve sněmovně 7 let věnuji. A to doprava ve dvou rovinách. Za prvé ta transitní, bavíme se o stavbě dálnice D35, která naštěstí už běží poměrně slušným tempem a jsme optimisté, že díky úpravám zákonu, liniového zákona, čím už se hrdě hlásím, je to moje dítě, tu dálnici dostavíme. Já věřím, že nejpozději do konce tohoto desetiletí, teď někdo roku 28-29. Ale velkým problémem je i ta doprava lokální, řekněme, v rámci kraje, to zaprvé z pohledu investic, říká odborně infrastruktury, silnice druhé a třetí třídy, tak jak se to od kolegů z kraje ze správy údržby silnic mapuje, tak nám se povedlo, a to chci potrhnout společnými silami, jak kraje, té stávající a předchozí koaliční vlády, tak státu, opravit nějakých zhruba 30% z té sítě, ale 70% opravdu stále ve špatném stavu. A to je nějakých 2500 kilometrů, které nejsou ještě dokončené. No a u té dopravy ještě zůstanu, je to pak i ta doprava veřejná, ta služba, kterou vlastně kraj zajišťuje pro své občany. A tak, jak si mapuju, jak také nás lidé ptají, jak s nimi hovoříme, tak já vidím velmi slabé místo a je to jedno ze silných témat pro hnutí ANO v dopravě autobusové, kde lidem hodně chybí dálkové linky, ta přímá spojení na Prahu, na Brno, na Olomouc. Tady podotknu, že to není věc kraje, ten ji neobjednává, to musí dopravci sami, anebo ministerstvo dopravy by se k tomu mohlo přihlásit. A cítím teda i velký problém v té takzvané přeshraniční, že se lidé často zbytečně nedostanou autobusem do sousedního kraje a my vlastně vyháníme do aut. Ta sama otázka za chvíli padne i pro pana Netolického, i pro pana Lebdušku, ale pane Netolický, vy jste sociální demokrat, aktuální hejtman. Slyšel jste tu větu, jak říkal pan kolega Kolovratník, dálnici dostavíme, ale já často slyším, že kraj s dálnicí nemá nic moc společného. Ne, já myslím, že pan poslanec Kolovratník říká velmi správně, že je potřeba tu dálnici D35, která se staví v prvních dvou úsecích, a my jsme rádi, že se staví, protože ta zátěž do nákladní dopravou je enormní. Kamionová transitní doprava je prostě v současné době, kdy se rekonstruuje dálnice D1, opravdu tragická. A každý, kdo bydlí v okolí Vysokého Mýta nebo Litomyšle, tak vám potvrdí, že to je největší problém Pardubického kraje, že je de facto druhou transitní trasou východ-západ v rámci republiky. A to, co asi chceme naznačit, je, že Pardubický kraj sice v rámci územně plánovací dokumentace má trasu stabilizovanou, ale může se státem jednat a především tlačit na to, aby urychlil veškeré přípravy, a to nejenom tedy v těch dalších úsecích, ale v celé trase, to znamená až po Mohelnici. Kraj může říct, dostavíme dálnici, je to tak? Může pomoct. Může pomoct. Pan Kolovratník má telefon na pana Babiše určitě. A já taky, jo. Ale já si myslím, že máme jako všichni telefony na někoho, ale není to o tom, kdo na koho má telefon, je to prostě o zdravém rozumu. No to byste koukali, jak to mnohdy je. Tak já chci věřit, že to tak není. Jo? Ale každopádně chci říct, že je důležité, aby ta dálnice, pokud má plnit tu reálnou dopravní funkci, tak musí být postavena v celé trase. A Pardubický kraj musí prostě svými ústy svých představitelů komunikovat se státem, že to je investor, samozřejmě za využití evropských fondů a podobně, aby náhodou se nestalo, že třeba dálnice skončí na dlouhou dobu, tak jak to bylo u Poděbrad, například u Vysokého Mýta. To by byla největší chyba, kterou vnímám. Pozor, protože a může konkrétně, já si to dovolím vysvětlit. Může opravdu kraj hodně. Vy to vysvětlíte dlouze hrozně. Tak stručně. Tak počkejte, vy to tam neznáte. U Litomyšle lidé mají odpor proti dálnici a kraj může pomoct, že vlastně nad rámec těch pozemků, výkupu pozemků, vykoupí větší šíři, když to hodně zjednoduším, aby tam mohly být lepší nebo vyšší protihlukové stěny, valy nebo zeleň. A to je třeba konkrétní úkol kraj, který tak může udělat. Já poprosím teď, abychom byli spravedliví. A děje se to, chci říct. Tak Daniel Lebduška za Piráty také jistě vidí jeden nějaký základní problém Pardubického kraje a teď nám teda řekne svůj názor. Já když to řeknu jednoduše, tak tady kolegové už mi vyfoukli v podstatě to téma. A já bych tomu doplnil jenom to, že ta dálnice není strategická jenom z té
z toho dopravního hlediska, ale je to samozřejmě i z biznesového hlediska, kdy vidíte, že kde není dálnice, tam nejsou prostě velké firmy, které by investovaly v tom kraji. Takže mám za to, že ta dálnice je i klíčem k tomu, abychom přivedli do kraje jako opravdu klíčové investice a klíčové investory. Takže všechno, jak tady bylo řečeno, ano, souhlasím s tím, jenom nesouhlasím s tím, jak říkal pan Kolovratník, že teda vykoupit větší pás pozemků, vzhledem k tomu, jak vím, že právě kolem toho Vysokého Mýta byly obrovský problémy s výkupem pozemků, tak si nedokážu moc představit, že bychom tam vykupovali, já nevím, třeba nějaký pásy o 100 metrů širší, když tam proti tomu bylo od těch místních sedláků takový halo. No, nejhorší, když se to vyvlastní, ne? No, já bych se tomu velice rád vyhnul. Já si myslím, že vždycky může existovat win-win řešení, kdy se dokážete s někým domluvit, případně nahradit ty pozemky. Předpokládám, že v tomhle případě to bylo velmi složité. Už za chvilku řekne něco pan Netolický, ale řekněte ještě, pana Libduško, dodejte, prosím, nepřijde vám to z vašeho pohledu už celé hrozně dlouho? Že už se celé tyto investiční akce a vůbec ta doprava, tam a ta dostavba vleče strašně moc let? No, abych pravdu řekl, tak jste ještě nebyl na světě, jsem nebyl na světě, no, samozřejmě. Nemyslím si ale, že to je něčemu na škodu. Co by ale bylo rozhodně důležité, je to právě teď opravdu uspíšit tím způsobem, jak říkal právě pan Netolický. To znamená aktivně komunikovat s ředitelstvím silnic dálnic a ministerstvem dopravy a opravdu nedovolit, aby tam vznikly nějaký průtahy při dokončování jednotlivých úseků a hlavně těch přivaděčů. No ale jak na to? Víte, vidím klíč v té komunikaci právě. Klíč komunikaci, ale tam jsou prý spekulanti, pane Libduško taky. Ty tam jsou taky, samozřejmě. A jak se komunikuje? Hned, pane Kolovratníku, vy jste tak nažavený, odkud jste přišel, prosím vás. Nespěcháme. Takže pan Libduška toto pojmenoval dobře, ale říkáte, že byste se tedy tak tomu institutu vyvlastňování rád vyhnul. No, velmi rád bych se tomu vyhnul, ale je mi jasný, že zrovna v tomhletom případě jako asi se k tomu bude muset sáhnout. A já bych byl rád, aby se to nezneužívalo, ten institut vyvlastňování. Jo, jakoby to vyvlastňování by se prostě nezneužívalo. Budete hned po panu, no, já už jsem avizoval, už se diváci těší na pane Tolický. Pane hejtmane, jak to jako udělat, aby se to nezneužívalo? Nějakou komisí nebo? Já myslím, že určitě na tom se shodneme, co říká pan kolega Libduška, je pravda, že pokud existuje normální smírné řešení, tak se musí najít cesta s vlastníkem taková, aby se, řekněme, to win-win, jak říkáte, řešení našlo. Směny a tak, jo? Směny, prodej za rozumnou cenu, rozumná cena znamená tržní, ne přemrštěná, spekulativní cena. Veřejný sektor se hlavně nesmí nechat vydírat. To je prostě věc, kterou jsme zažili právě u Poděbrad a u Poděbrad D11 končila 17 let. To je případ paní Havránkové a dalších, přesně, farmářky. A to nesmí nastat v těch jednotlivých úsecích na trase D35, čili ten zákon 416 umožňuje v určitém zrychleném řízení ty majetkoprávní záležitosti vyřešit, ale všichni vždycky musí upřednostňovat, a tak to bude, je a musí být, to je prostě správně, normální běžné jednání stran. A váš skromný odhad dojde na to vyvlastňování, co myslíte? No, nás trošku mrzí, a o tom jsme debatovali třeba včera na dopravní konferenci, že se do zákona 416 nedostali přivaděče, protože tam ty přivaděče by měly být realizovány samozřejmě zároveň se samotnou trasou. Ale ty už jsou, ale krajské. Ty už jsou krajské. A ten problém, který tam vnímáme, je, že skutečně v některých individuálních případech dochází ke zdržování přípravy. A to právě z toho důvodu nedohody s konkrétními vlastníky. A my jsme třeba v rámci Pardubického kraje připravili systém jakéhosi zastropování, kam až jsme schopni zajít v rámci dohody a poté případně jít na vyvlastňovací řízení. Protože ten hlavní problém je, aby se nestalo, že ty pozemky veřejný sektor koupí předražené. Čili lze určité mechanismy, takto postupují i třeba zástupci distribuční soustavy energetické a podobně, že mají zastropované de facto ceny, kam až můžou jít. A pokud jde o tu 35, tak já myslím, že se na tom shodujeme, že pro nás je to skutečně klíčová stavba. Já bych jediné co, tak nebyl tak optimistický s těmi investory, protože u nás je obrovský nedostatek pracovní síly. Stále pořád ještě je.
A my jsme jako Pardubický kraj byli v minulosti vyhlášeni regionem budoucnosti, a to skupinou Financial Times, což je určitě dobré vyznamenání, protože region budoucnosti znamená, že má obrovskou perspektivu. Ale na druhou stranu musí být dostatek pracovní síly. A když tak se bavíme už se stávajícími podnikateli, tak to právě není úplně jednoduché. Ale neříkám, že třeba v oblasti inovací se nám nepodaří nějaké dobré investory získat, to určitě ano. Já jsem to právě myslel, pardon, jestli můžu rychle zareagovat, protože to bylo na mě. Já jsem to právě myslel přesně tím způsobem. To bylo na mě, já jsem pokládal otázku, ale zareagujte. Jde prostě o to... Anebo mluvte všichni tři, já nevím. Jde prostě o to, že já neříkám, aby sem přišla nějaká další montovna, ale právě, aby sem přišel nějaký strategický investor. Investor, tady to je pravda. Tohle jde, o tohle jde. No a já, pane Netolický, už vám pojem mindrák z toho, vy vůbec neposloucháte, co já se vás ptám. Já jsem položil otázku, jestli váš soukromý odhad, já ji položím ještě jednou. Je, že budeme vyvlastňovat, nebo nebudeme. A vy jste začal Financial Times. Ne, já jsem vám odpověděl, že je to problém s konkrétními vlastníky. My to víme, a ale že váš odhad. Pokud se překročí ta únosná míra z hlediska těch spekulací, tak bude muset k tomu být přistoupeno. Ale já myslím, odhad že... Odhad nemáte. Hledáme váš... především to řešení, o kterém mluvil pan kolega Lebduška. Protože jste upramené, tak jsme se chtěli napít. Já vám říkám svůj názor. Upřednostňovat vždycky smírné řešení, pokud to jenom půjde. Mám informaci, že s mnoha vlastníky se pravděpodobně takové řešení najde, takže já bych ho nerad v tuto chvíli nějakým veřejným prohlášením zase zkazil, byla by to nezodpovědnost, takže v této chvíli jednání probíhají a jestli se přejde přes určitou mez, tak bude muset nastat vyhlásnění. Ale nejsem věštec z křišťálové koule. Já vím, já jsem se ptal jenom na váš odhad, vy jste mohl říct, řekl bych, že ne, řekl bych, že jo, anebo této chvíli se nedá odhadnout. A pan Kolovratník mohl mít dřív slovo. Konečně. Konečně, pane Kolovratníku. Jsi Alexaurin. Já si, ne, děkuju. Já si dal ibuprofen před pořadem. Já si troufám tvrdit, že upravené jsem, protože opravdu tohle je zákon, který jsem já osobně několikrát novelizoval a se dokonce jsem autorem té úpravy, teď té finální. A můj odhad je takový, že v jednotkách případů k tomu vlastně nakonec dojde, ale budou to jednotky případů a vycházím ze statistiky, kterou máme z České republiky. My už jsme podobnou úpravu, o trochu mírnější, a na to tady není prostor, přijali před 2 lety, v roce 2018, kde jsme řekli, že ty státní investoři mohou vyvlastnit zbytkové pozemky, to je třeba ten jeden případ té paní Havránkové ilustračně, který byl kdysi. A za ty 2 roky to ŘSD použilo, nebo je ve vyvlastnění zhruba 19krát v celé republice a 9 už je ukončeno. Takže z toho se dá odvodit, že v našem kraji to může být. A vždycky jeden... je to ten veřejný zájem. A je to ten veřejný zájem. A ale to nové... správně říkal pan Lebduška, aby to nebylo zneužíváno. Tak to... ten zákon je tak postaven, že ono to nejde zneužívat. Zase není prostor na to, kolegové to dobře znají. Je územní plánování, pak je dokumentace pro územní řízení, stavební plán a tak dále. Já to zkusím vysvětlit. A ten zákon je nastaven tak, že když stát jde vykupovat od občanů, tak dneska jim nabízí pevně 8násobek odhadní ceny. A to si myslíme, to se dlouhodobě ustálilo, že je to férová nabídka. Opět, a to je to ilustrační. A když jsem do té politiky přišel 2013 a ptal jsem se, proč ta dálnice v našem kraji není, tak ten zákon tehdy nabízel pouze 2násobek. A vyvlastnění bylo celkem nejasné. A pro vaši představu, ty první 2 úseky, o kterých mluvíme, je to z Opatovic do Vysokého Mýta, jsou klíčové, je to zhruba 27 kilometrů, tak na té trase tehdy bylo 1400 v uvozovkách naštvaných majitelů, kteří říkali, 2násobek je málo, dejte nám víc, když to po nás chcete. Dneska tedy je 8násobek a vidíte, staví se. To, co teď přichází do zákona, je to ten můj osobní návrh, my mu říkáme pracovně polská metoda, protože ho mají tak Poláci a funguje jim to, staví velmi rychle. Tak ten návrh říká, že investor, tedy ŘSD v tomto případě, bude moci stavět, aniž by získal všechny pozemky. Ale nemůže to být zneužito, protože on s těmi lidmi musí jednat, má tu povinnost, ale on získá u té strategické stavby vlastně jakoby úřední právo stavby na cizím pozemku. Ten pozemek zůstane těm majitelům a tam je mnoho institutů, jsou tam možné směny, výměny pozemků za jiné. Kde je ta záruka, o které mluvil pan? U soudu. Lidé se normálně můžou soudit, bránit svá práva, že třeba znalecký posudek je malý, že chtějí větší peníze, protože to je rodové dědictví a podobně, ale nezbrzdí to tu stavbu. A opravdu to
zodpovědně mohu říci za kolegy z ŘSD, že vždycky říkají, ale my se chceme dohodnout. Pro nás peníze za ty pozemky v celkovém rozpočtu stavby jsou marginálie, to jsou promile. My se chceme nejdřív dohodnout. A ukazuje se to číslo, že je malé, 19 v celé republice, že to funguje i jako psychologie, že lidé vidí, že ta dálnice hold bude, dostanou ten osminásobek a raději se dohodnou. A poslední věc, ten zákon opravdu pomůže. Musím to tady říct, Piráti byli bohužel proti ve sněmovně, jinak celá poslanecká sněmovna ho podpořila napříč spektrem všechny strany, ale je to legitimní, na to Piráti mají právo. A odpověď Martinu Netolickému, že poslední věta, řešili jsme právě i ty krajské silnice, považujeme je za strategické přivaděče k dálnici a Poláci to tak mají, oni mohou takhle postupovat. Ale to opravdu chci vysvětlit, to bylo to maximum té možné politické vůle ve sněmovně, víc fakt nechtěli. Senát by to vracel, šlo by to k ústavnímu soudu. A jakási dlouhodobá dohoda, že když tohle začne fungovat, takže určitě ta sněmovna třeba za 2-3 roky v jiné sestavě se k tomu vrátí a můžeme otevřít právě debatu k těm krajům. Pane Duško, tak do nich. Jo, moc děkuju za slovo. Já jsem tady slyšel právě tuhle tu litany, jakým způsobem to všechno probíhá a neprobíhá. A tak litany. Tak já snad ani nebudu reagovat, protože bychom tady na to určitě asi nenašli čas a potřebujeme se posunout i k dalším otázkám. A myslíte, že je pro vaše voliče dobré říct, že nebudete reagovat? Co myslíte? Tady pan Kolovratník to už řekl, že naši poslanci byli proti tomu. A to je pravda. Ale byli tam jenom bylo to přesně kvůli tomu, co jsem říkal, že tam nejsou ty dostatečné záruky. Ono teďka teda je to, dejme tomu, 19 případů, ale jak dlouho ten zákon je? Je od roku 2019, od 1.1. Takže pokud máme víc než, řekněme, jeden případ měsíčně, tak kde je záruka toho, že se to nezačne zneužívat prostě do budoucna? A to je jediný, o co nám tam šlo. Mhm. Je dobré si ten zákon přečíst, je tam mnoho pojistek, kdy než ten úřad, že se dojde k vyvlastnění, ano, si o ně řekne, požádá u vyvlastňovacího úřadu, musí splnit, prokázat velké množství podmínek, že opravdu jednal, že se snažil o tu dohodu. Tohle všechno musí ukázat, že probíhlo, takže není možné, aby ten stát to zneužil. Zaznělo tady na začátku, uvidím, že se nadechujete, pane Netolický, ještě to udržte chvilku. A říkal pan Lebduška o tom, že by se měla budovat ta, řekněme, technická centra, vývoj, věda, výzkum, nebo tak nějak to říkám svými slovy. Máte pocit, že ten Pardubický kraj na toto je jako dělaný? Není to spíš v okolí velkých měst a není už těch všelijakých center v naší zemi dostatek? Já si právě myslím, že náš kraj tomu má jako ideální polohu. Je to vlastně strašně jednoduchý z toho, že v tuto chvíli je celkem jednoduchý se dostat z Pardubic do Prahy vlakem, je to hodina a něco. Je to během... Jasně. Je to celkem rychlý se dostat do Brna. A když se podíváte i na ceny těch nemovitostí, které teďka tady v těch metropolích jsou, tak Pardubický kraj je prostě úplně ideální místo k tomu si jako něco koupit, protože ty ceny jsou prostě nižší, to mnohdy až o 40%. A já mám za to, že právě on to říkal i pan Netolický, že prostě náš kraj je jako dobrý místo k životu, já s tím naprosto souhlasím. I v hodnocení Českého statistického úřadu jsme se posunuli o několik příček nahoru. Takže já si myslím, že když tohle všechno dáte dohromady a vezmete si, že teda z těch měst budou ty lidi se stěhovat, řekněme, do těch venkovštějších částí republiky, což Pardubický kraj trošku je, tak já mám za to, že když ta inteligence k nám přijde, nebo respektive ty lidi, kteří mají, řekněme, nový profese, jako třeba vývojáři nebo programátoři umělé inteligence, tak já mám za to, že je to prostě legitimní, jako tohle to říkat. Poslouchal jste dobře, pane Tolický. Poctivě, potřebuje, to se lepšíte. Podívejte, potřebuje podle vás, teď, když jste tedy tím hejtmanem a máte ty informace, Pardubický kraj víc, to, co říkal pan Lebduška, ty vývojáře, techniky, programátory, inteligence, přijde jste použil, že to jsou sloví? Jako umělá inteligence. Umělá, no jasně, ale už umělá inteligence. A nebo třeba víc podporuje, potřebuje lékaře, zdravotní sestry, instalatéry, protože to jsou dvě strany té šmince, víte? No, já si myslím, že potřebujeme oboje. To je to klíčové, protože vy říkáte správně, že těchto profesí, které jste zmínil, tak je nedostatek a bohužel nejen v Pardubickém kraji, ale v celé České republice. Možná paradoxně v Pardubicích a v bezprostředním okolí ta situace je lepší než v periferních částech kraje.
periferní části, terminus technicus, ty, které jsou vzdálenější od center, oblast podhůří třeba Orlických hor, Králického Sněžníku, tak tam zaznamenáváme obrovské problémy třeba právě se zajištěním zdravotnického personálu, mám na mysli lékaře, dominantně třeba pediatry a podobně. A to, co říkal zas pan kolega Lebuška, tak je určitě dobrá příležitost, zejména pro oblast center, Pardubic, Chrudimi, ale nemusí to být jenom tam, protože včera jsem například navštívil společnost Conti pro Dolní Dobrouč, společnost, která se zabývá celých 25 let vývojem v oblasti medicíny a různých zdravotnických doplňků a podobně. No, to, co říkal pan Lebuška, je naprosto přesné v tom, že pokud bude dostavěna dálnice D35 v celé trase, tak už budou perspektivní pro třeba tyto inovační investory, řekl bych, nejenom Pardubice a okolí, kde dneska už čtyřpruh je, jak jste řekli, vzdálenost vlakem hodina od Prahy, ale i ty vzdálenější části Pardubického kraje. A proto ta dálnice je pro nás důležitá i z hlediska rozvoje. My si to uvědomujeme po celou dobu, i naši předchůdci. Dostávat vlastně k jádru problému a to bude vždycky doprava, když se to tak vezme. V podstatě to tak je. Ale na druhou stranu, postřehl jste, co říkal pan kolega za Piráty, že vlakem už je to úplně v pohodě z Pardubic do Prahy, jo, do Brna. Teď taky komentoval. Tak to je taky dobrý. Jako. Takže víte, jestli nepřeceňujete, víte, to, tu dálnici, protože tady z hlavního nádraží jste za chvilku v Pardubicích, že no, dálnice, nedálnice. Máte pravdu, ale nekončíte jenom v Praze, že jo? Tak jako pak se ty... Já myslím, že tady jsme všichni při ve shodě, ta geografická poloha tady na té mapě je ohromnou jako výhodou, prostě výzvou pro ten kraj. Je to opravdu blízko jak ze západu, tak z východu. A vy srovnáváte tu silnici s tou železnicí. Já, u mě znám, jsem velkým srdcem. Já říkám, že to je výhoda. Železničář. My na správě železnic pracujeme na těch vysokorychlostních tratích. Samo o sobě by to bylo ohromné téma. A ilustračně, první úsek, pilotní úsek těch vysokorychlostních tratí povede tady z Prahy na východ, od Běchovic do Poříčan, směrem ke Kolínu. Měl by být hotov za 7 let, někdy v roce 27, nejpozději 28. A to, jak to bude fungovat, současná pendolína nebo railjety, vlaky, které už tedy jezdí přes Pardubice, mají v techničáku až 220, ale na koridoru zatím můžou jet jenom 160. Takže oni za Kolínem přehodí výhybku, najedou na ten nový úsek a budou muset až 220. A ono se to nezdá, ale to třeba dalších 4-5 minut možná zrychlení a my to prvého opravdu brzo budeme dělat skoro za 3/4 hodiny. A to je ta příležitost i pro ty firmy. A akorát troufnu si říct, že to není úplně ta vrtka, čili vysokorychlostní železnice, protože jsme stále ve stávající stopě. Ten úsek do Poříčan je dneska úsek, kde jsou 3 koleje, je nejvytíženější v síti prakticky, protože všechny vlaky na východ jedou právě na Poříčany. A je to ve stávající trase, to znamená, že se zvýší traťová rychlost. Ale pořád to není to, o čem mluvíme. Pokud nebudeme... To bude, Martin, pokud, ale nový úsek. Pokud nepřistoupíme k realizaci tak, jak Rakušani, Němci a další, to znamená v nových trasách, což mimochodem se zase vrátíme zpátky k výkupům a řešení majetkoprávních otázek, tak to může znamenat samozřejmě určité období a nemá cenu asi říkat, že to bude za 5 let, ale určitě nějaký výhled tady je, zejména jsme možná teďka zaznamenali snahu propojit Prahu s Berlínem, tak to je určitě výzva. Počkejte, když jede pendolino, to není vysokorychlostní? Ne. Definice vysokorychlostní je opravdu až od 250 výš. No, já už jsem si myslel, že jsem měl vysokorychlostní. Ne. 160 opravdu. Pánové, tady v předchozí debatě o Pardubickém kraji zaznělo jako velké téma, což mě opravdu překvapilo, problematické, a to je možnost ubytování, že tam je málo ubytovací kapacit, zejména v okamžiku, kdy jsou tam ty všechny zlaté přilby a Litomyšl, Smetanova a já nevím, co všechno, protože tam máte Kladruby a já nevím, tak máte pocit, že s tímto kraj může něco udělat, aby zvýšil ubytovací kapacity pro lidi, kteří tam přijíždějí, a teď ještě s ohledem na to, že Bůh ví, jak dlouho tady bude ten virus, a hotely, slyším, že jsou prázdné. Tak pane Lebduško, pociťujete i toto a vy jako problém, a kdybyste se dostal tedy po volbách a měl tu možnost ovlivňovat ten kraj, tak dá se s tím vůbec něco dělat? Může vůbec kraj postavit hotel třeba? No, tak sám asi víte, že jako v hodně extrémních možnostech by to šlo, ale určitě by se to jako v žádném případě nedokázalo. Prostě kraj na to není uspůsobený na to, aby řídil hotel, když to řeknu jednoduše. Na to jsou tady soukromí firmy, které jsou na to specializované.
a který opravdu vědí, jak na to. Není mu způsob, tak když umí řídit nemocnice, musí uřídit hotel. Nemocnice není hotel. No. Tam ty lidi jako nejsou úplně rádi. No, já bych tomu řekl, že... Že daleko jednodušeji se řídí hotel než nemocnice, teda podle mě, promiňte. No, ani jednu jsem zatím neřídil, takže nedokážu to rozhávat. Logiky věci, máte na hotelu CTčko někde, no. Máte klíče a oni vám pak vrátí, a to, co to je nemocnice, co to je laboratoře. Teď ty jibky a to všechno, to uznejte, že je těžší řídit na nemocnici. To určitě je. Já si myslím, že kraj by rozhodně neměl stavit hotely, od toho je tady prostě soukromý sektor. A jak tomu pomoct teda? Mám za to, že jak tady ten cestovní ruch a v podstatě i ten počet nocí, což je vlastně ten hlavní ukazatel, který nás staví na tu poslední příčku, předposlední příčku v cestovním ruchu, tak je to jednoduchý. V tuhle tu chvíli nejsou ani využitý ty stávající kapacity na 100%. Jsou využitý z nějaký části, a to hlavně v těch odlehlejších částech kraje, ale potom je tady obrovský deficit právě v těch městech, jako třeba je právě, jako jsou Pardubice, jako je Chrudim, kde v Chrudimi třeba fakt dlouhou dobu bojujeme za to, aby se znova otevřel ten velký hotel, který je tam postavený, ale 6 let zakonzervovaný, protože tam byl prostě dotační podvod během té rekonstrukce, a třeba tohleto Chrudim jako moje rodné město neuvěřitelně brzdí. Teďka už to snad vypadá, že se to nějakým způsobem odblokuje, takže aspoň něco malého by se mohlo podařit. Ale stoprocentně je potřeba víc prohloubit tu spolupráci, já jsem to právě říkal, prohloubit tu spolupráci s cestovníma agenturama a říct prostě, že Pardubický kraj nejsou jenom Pardubice, ale že máme i opravdu krásné památky a moc hezký místa, které jde vidět i mimo, a tím myslím hlavně na východ kraje, a zahrnout ty destinace přímo do nabídky těch cestovních kanceláří. Určitě, ale to přece, my se teď bavíme trošku o něčím jiném. A to je to ubytování, protože spousta... To souvisí. Samozřejmě, že to souvisí. Ale je tedy nedostatek, nebo není? Protože... Já jsem to řekl, že je nedostatek v těch větších městech. Třeba v Pardubicích, když chcete udělat konferenci, tak prostě nemáte šanci ubytovat 300 lidí najednou. A když chcete udělat, já třeba každoročně dělám meeting pro naše v podstatě celosvětové partnery, který přejdou do Chrudimi a je ubytovám po 5 penzionech. Jo? Prostě nemám tak šanci je ubytovat na jednom místě. Ale chce to rozprostřít po celém kraji. Pane Kolovratníku, skutečně je to v Pardubickém kraji, takže tam tolik jako záleží na cestovním ruchu. Ne, že bych tedy měl pocit, že tam není co k vidění, samozřejmě, že ano, a jsou tam ty různé akce, ale není to právě teď před volbami trošku podružné téma? Já bych ho nenazval podružné, určitě ta doprava, zdravotnictví jsou zásadní pro lidi, a mohli bychom říct, že cestovní ruch je až někde na nějaké další kolej, ale je to o ekonomice. Ti lidé, ti turisté, kteří k nám teď nepřichází a mohli by, přinášejí peníze do kraje, utrácí je tam, na daních se to kraj vrací do jeho rozpočtu. A to ne právě. To přerozdělení daně je nastaveno tak, že se nám to vlastně nevrátí, bohužel. Ale není to pravda, tak jako podnikatele, kteří na našem území podnikají, malou část odvádí a stát zase investuje v našem kraji. Úplně nějaké to nefunguje, to nevadí. Nicméně asi jenom dopovím tu myšlenku. Jasné, já to budeme ve shodě, že kraj nemůže stavit hotely, to si teda fakt nedovedu představit, a nikdy bych to teda v žádné koalici, v žádné vedení nenavrhoval, nedovedu si to představit. Víte, já jsem si bylo představit Greco, pane Kolovratníku. Ale a proč by nemohl? Jestli je potřeba v Chrudimi nebo něco, proč by nemohl zatlačit Pardubický kraj na to? Podle našeho názoru ten kraj je entita, je to samospráva toho území, má sloužit, obsluhovat ho, zajišťovat ty služby, které jsme zmínili, autobusy, zdravotnictví, ale rozhodně ne podnikat a mít nějaké nemovitosti vlastně komerčního charakteru. Řeknu, má vytvořit podmínky. A ty podmínky můžou být třeba právě v té ekonomice. My jsme si to vyzkoušeli v Pardubicích na městě. Máme cosi, čemu říkáme tahouní města, že velké akce, trvanlivé, spolehlivé, dostávají třeba dotace nebo podporu na delší období, než je jednoleté, na třeba na 2, na 3 roky. Do jisté míry s tou podporou kraj, pokud vím, pracuje i v současné době. A třeba tohle by mohla být věc, která by se dala asi na ní dohodnout. A pokud budou prostředky, což je zase jiné téma, poplatné v současné době, tak určitě pomoci právě takovým akcím přitáhli více lidí, a pak ti podnikatelé budou mít motivaci třeba vybudovat tu kapacitu. I když vidíme třeba relativní
rozdíl mezi Pardubickým krajem a třeba Karlovarským, kde to mají lázně, tak pořád máte za to, že ten cestovní ruch je důležitá složka té samosprávy. Tak z té samosprávy, jak říkali kolegové, není to ta nejdůležitější, protože kraj dostal do výjimku dopravu, zdravotnictví, sociální věci, školství, střední školství. To jsou základní kompetence kraje, ale u toho cestovního ruchu je to složitější, protože je to sice nadstavba, ale v mnoha ohledech v těch periferních částech kraje sehrává strašně důležitou úlohu, protože mimochodem ty části kraje, zase se vrátím třeba v podhůří Orlických hor a Králického Sněžníku, Lančkronsko a podobně, tak to jsou oblasti, které byly postiženy zánikem textilního průmyslu a cestovní ruch je do jisté míry šance pro ten region. Ale to, co tady nezaznělo, tak je asi možná důležité. Podstatná část nových hotelů, která byla skutečně postavena zejména té východní části kraje, tak byla postavena z takzvaného regionálního operačního programu, který byl zrušen. A Evropská unie přestala přispívat na nová ubytování. To znamená, teďka v podstatě v posledních 6 letech je mizivé procento nově vzniklých ubytovacích kapacit a bohužel v oblasti Pardubic a Chrudimi ta příležitost před těmi 6 lety nebyla využitá. Byť teda v Chrudimi ta snaha byla, ale tam byla ten hotel Bohemia, ale skončilo to obrovským průšvihem, dotačním podvodem právě na těch evropských fondech. Uprostřed města tam je dneska de facto brownfield, de facto nevyužívaný hotel, který by mohl právě nabízet ubytování pro kongresy, protože to, co my potřebujeme, tak je pochopitelně nejenom ta individuální turistika. Protože té si myslím, že je relativně dost a teď zprávy během léta byly takové, že skutečně v našem kraji bylo velmi mnoho turistů. Ale problém je ubytování v té západní části kraje, když to tak zjednoduším, v oblasti Pardubic, protože zejména kvalitní ubytování. My totiž seženeme ubytovny. Jo? Já bych mohl připomenout hotel Labe, ale prostě my potřebujeme především kvalitní, komfortní ubytování pro rodiny s dětma, a samozřejmě k tomu adekvátní programy, které budou zajímavé. A ty programy, o nich mluvil pan kolega Leduška, to si myslím, že je fér, že to tak je správně, že v tomto určitou roli kraj sehrát může. Já myslím, že i sehrává, ale bez ubytování to nepůjde. A kraj nemá dostatek peněz na to, aby skutečně stavěl hotely. To je úplně... Dobře, to už jsme vyřešili. Vy jste k tomu chtěli co krátce, pane Leduško? Ne, v podstatě jenom já jsem reagoval právě na to s tou dotací prostě. Jo, že to byl ten dotační. Takže to je právě přesně jeden z těch případů, kdy byl nějaký záměr, ale bohužel se ukázalo, že tam byl i záměr. To bylo málo transparentní. Já se to taky myslím. No. Ale jako obrovská škoda, protože ten hotel, speciálně tento hotel, byl historický, měl být přestavěný. A on je přestavěný. Je přestavěný, ale nedokončený. A je to na úžasném místě. A na nejlepším místě v Chrudimi bych skoro nezvládl. Jste mě lákali, já tam pojedu snad dneska. Tak, ale tady zavřený ten hotel. Ale vidíte toho studu. Můžete tam zabušit na drátě. A komu to patří? No, v tuto chvíli to vlastní nebude ani říkat nějaká firma. Protože v tuhle tu chvíli, přesně jak jste říkali, probíhají určitá jednání a nechtěl bych to nějakým způsobem ohrozit. To chcete koupit? Já si myslím, že bych na to rozhodně jste tak tajemně neměl. To řekl, pane Lebuško. Ale byste projevil zájem. Když to řeknu úplně jednoduše, tak to jednání bylo hodně náročné a řekl bych, že jako až dost delikátní a je potřeba opravdu postupovat v rukavičkách, takže... Jasně. Je to takový průšvih? Nějaký, vidíme, opatrně všichni našlapujete? To byl jeden z největších problémů toho regionálního operačního programu Severovýchod, jak byl složený z Libereckého, Královéhradeckého. Jsou tam i soudní jednání, ale teď tam bylo, zrovna nedávno tam bylo odsouzení. A je to na prodej? Kolik to stojí? Prosím? Je to na prodej nebo co? Není to v tuhletu chvíli na prodej, pokud se nepletu, ale je tam potřeba vybudovat právě parkoviště. Jako vlastně místo toho hotelu, jo? Ne, tam je hotel a předtím je prostě díra. Tam mělo být podzemní parkoviště, a to je který prostě v tuhle tu chvíli není dokončený a chybí na to peníze. Pánové, investor na to prostě nechtěl dát. Já jsem se díval na internet, o čem často diskutují vaši občané a voliči, podotýkám, z Pardubického kraje. Představte si, že oni velmi často vyčítají kraji, že jsou dlouhé čekací doby v rámci zdravotní péče. A teď samozřejmě budete říkat, že to je díky koronaviru, jasně, ale když byste měli podíl tedy na řízení kraje, Bůh ví, jak ty volby dopadnou, kdo bude u moci, kdo bude hejtman, kdo bude vládnout, jak bude vypadat koalice,
Uměli byste s tímto něco udělat, protože víte, já jsem to četl, občany to trápí a mě to teda taky už nakonec trápí. Tak pane Kolovratníku, vy jste dlouho nemluvil. Už jsme to řekli před chvílí, doprava a zdravotnictví, tak my to teda vnímáme, to jsou ty dvě zásadní témata. Ve zdravotnictví, když jsme si chystali náš program, co zlepšit, jak to funguje a nefunguje, tak hodně jsme jak od občanů, tak od lékařů, mluvili jsme i s primáři, slyšeli, že je to nejenom o těch budovách nových a tady férově uznám, že kraj dělá, co může, buduje, asi Martine to lidsky mě pak doplní, ale že je to o přístrojích, že zkrátka chybí moderní přístrojové vybavení, což je zaprvé ta lepší služba pro lidi, pro ty občany, ale hlavně ono to motivuje ty lékaře, že mají dobré prostředí, že se nestane to, že si přijde medik udělat tu atestaci a pak někam odejde, ale že ho to bude motivovat, aby v tom kraji zůstal, aby tam byl prostě, aby bylo více toho personálu a větší kapacita. Jak zkrátíte čekací doby? No, tím na to odpovídám, že budu mít více lékařů, bude větší kapacita. A myslím si, že to zkrácení také lze dosáhnout, tady možná s Piráty budeme ve shodě, s využitím těch nových technologií, moderních, už je celkem běžné na městech, že se na agendy lidé objednávají dopředu, že si přesně rezervují čas, kdy přijdou. A myslím si, že třeba tohle je ve zdravotnictví zatím velmi málo využívané a je to potenciál, který by samozřejmě ne všichni seniori to asi nebudou používat, ale část populace mladší lidé by mohli se takhle třeba objednat na nějaký čas a nedělat, ale mít tam ty fronty. I víte, je pravda, pane Kolovratníku, že to je jedna z věcí, se kterou třeba občané Pardubického kraje úplně teď spokojeni nejsou podle toho, co píší na internetu. A pane Lebduško, vy jste se hlásil k tomu? Tak já jsem se k tomu hlásil vlastně, já vidím, že ten největší problém, který tam je, tak když si vezmete, tak vlastně jsou kousíček od sebe dvě nemocnice, když to vezmu jenom Pardubická nemocnice a Královéhradecká nemocnice. Jedna je fakultní, druhá není. Když se podíváte, jaký tam jsou rozdíly v platech, tak já kdybych, jakože jsem normálně ekonomicky uvažující člověk, a byl bych například zdravotní bratr, tak bych se rozhodl jít pracovat do Královéhradecké nemocnice, protože vím, že bych tam měl víc peněz. A mohl bych Pardubice milovat, mohl bych milovat prostě Chrudim, jakože Chrudim teda mám opravdu rád. Je to zvláštní úplně. Ale prostě jako čistě ekonomicky bych šel pracovat spíš do toho Hradce Králové, protože člověk, když musí živit rodinu, tak se prostě jako nekouká ale na to. Ale fakultní nemocnice vždycky uznejte, pane Lebduško, že tam je věda a tak výzkum a vždycky jsou tam větší peníze. A já proti tomu vůbec nic nemám. Jako já jsem rád, že tam ten výzkum je prostě bez toho, bychom se fakt nikam neposunuli. No. Ale vy jste se vlastně ptal na to, jak čekací době, vy jste nesouhlasně pokyvoval, nesouhlasně podotýkám, když promluvil pan Kolovratník. To bylo hlavně u toho, vlastně, jako, že jsou tam ty zastaralý přístroje, no prostě nedostateční přístroje, jak jste to říkal. Myslím si, že to není ten hlavní důvod, jo, úplně. Tak kvůli tomu jsem jako nesouhlasně pokyvoval hlavou. Jinak, jak zkrátit teda tu dobu, tak tam v tuhle tu chvíli souhlasím s panem Kolovratníkem, že bychom opravdu jako zavedením nových technologií mohli to jako významně zkrátit. Ať by to bylo, nevím, právě to online objednávání, ne samozřejmě pro všechny, ale pak by to mohlo být i vyhodnocování těch testů, třeba teďka na COVID, tak vím, že některý pardubický laboratoři už to dělají tak, že to posílají jakoby do SMSky. My v podstatě. My taky. Jo? Tak vidíte, že prostě jako už tohle to nějakým způsobem je. A já mám za to, že když se těch systémů propojí víc, tak tím, že já vlastně dělám digitalizaci i závodů, řekněme, teďka zrovna Alukovu, kde pracuju, tak já vidím, že právě tím propojením a tou digitalizací se dá jako extrémně zefektivnit ten podnik. To je jako jedna věc. A dají se hodně osekat náklady na třeba některý personál, který potom jako už je jako redundantní. A v tu chvíli se potom ty peníze dají použít na zvýšení třeba platů. Bych se obránil s těmi, přístroji. Já si za těmi přístroji stojím. Mně to říkali lékaři a primáři jednotlivých oddělení, že oni to tak cítí a kdyby tam měli to lepší vybavení, že bude motivace pro mladé lidi, aby tam přicházeli. To jsem si nevymyslel, těžko, to mám od lidí z praxe. Těžko kupovat přístroje v době, kdy... Promiňte, jste řekl, my taky posíláme. Co to je my? Naše nemocnice. Jako ty krajské. Krajská zřizovaná krajem. Já jsem chtěl jenom dodat, že to přístrojové vybavení určitě na stole je, ale my se tady vždycky debatujeme, tu přijde některý starosta a řekne, my chceme taky magnetickou rezonanci a tak dále. Přitom ty stávající kapacity zrovna v těchto případech nejsou úplně využitý. A ten zdravotní systém neunese
neunese financování. Já jenom chci upozornit, že to je jednání se zdravotními pojišťovnami a to nemůže rozhodnout kraj, to rozhodují centrální zdravotní pojišťovny. Pravda. Pokud jde o obnovu přístrojového vybavení, tak v pardubické nemocnici, Orlicko-Ústecké i Svitavské, to bude součást velkých investic, které chystáme, už z části probíhají. To znamená, nemá smysl dělat ad hoc teďka nákupy, když třeba do Pardubic půjdou přístroje, jenom přístroje do toho nového multi nebo toho velkého pavilonu za 500 milionů korun. Vy ale máte dohromady 5, pane. Pět, ano, ano. Tak ale to je dobrá zpráva. Jo? Já to taky nemyslím ad hoc teď něco rychle hodem kupovat. Ale to, třeba tohle téma, na kterém může být politická ale to, co já jsem chtěl dodat, to, co říkal pan Lebduška, to je problém těch informačních systémů, těch ve zdravotnictví je obrovské množství. Je to pro nás laiky velmi nepřehledné, to musím říct. A pro ajťáky, když to tak zjednoduším, je to bezesporu velký biznis. Což teprve seniori třeba. V tomhle tom vidím velmi dobrou úlohu Pirátů, protože oni se zabývají prostě těmito věcmi a my ostatní jsme. No ne, ale tak jste, máte na to asi nejvíc lidí, kteří prostě jsou na to odborníci. A myslím, že zrovna vy jste to říkal správně, ty objednávkové systémy a další. To my máme součástí takzvaného nemocničního informačního systému, jakési nadstavby, která se pak dělí do dalších softwarů. Ale třeba vám řeknu příklad, že my jsme nebyli schopni jej vysoutěžit. Opět obrovský problém z hlediska veřejných zakázek. Takže zase se vracíme zpátky k tomu centrálnímu problému a to je zadávání veřejných zakázek, různé napadání, připomínkování, proces je strašně dlouhý. My ty záměry už máme dlouhou dobu, protože jsme věděli, že na toto půjde čerpat prostředky z Evropské unie. Ale bohužel prostě je tady celá řada komplikací. Možná z části i tím, že prostě jsme mnohdy rukojmými těch, kteří se v tomto prostředí IT technologií pohybují. Já se to nestydím říct, protože nejsem odborník na IT oblast. To opravdu nejsem, nestudoval jsem to, takže pan Lebuška chtěl něco dodat k tomu. Já jsem tomu chtěl dodat, aby to právě nesklouzlo k tomu, že jako aby Piráti byli vnímaní jako strana IT odborníků. Máme odborníků dost, je samozřejmě na úplně jinačí odvětví. Ale jde mi o to, že pane Tolický to řekl správně. Pokud člověk si neprošel už nějakýma veřejnýma zakázkama, které v ITčku jsou, tak tam je opravdu spousta takových drobných háčků, na kterých se prostě člověk může chytit a bohužel to pak ten kraj nebo jakoukoliv instituci nebo firmu stojí strašných peněz. A já mám právě za to, že to IT a celkově digitalizace bude prostupovat v dalších 50 let v podstatě celou českou státní správou. A já si právě myslím, že jako, my jako Piráti jsme v tomhle tom jako šance, jak tu budoucnost změnit a jak se s tím popasovat. Dobře, teď ještě prosím už jenom stručně, protože nás tlačí čas. Vy, pane Kolovratníku a vy, pane Lebduško, vaše strany nejsou aktuálně zastoupeny, nebo do této chvíli nebyly ve vedení kraje, tak řekněte, máte pocit, že kraj, Pardubický kraj, pane Kolovratníku, hospodaří transparentně? Ano, pokud mám odpovědět takhle na tu otázku, transparentně ano, nevidím v tom nic, tak jak se na ten rozpočet dívám, učím se ho, to netajím, studuji, tak tam nevidím nic schovaného, skrytého. Konec konců ten rozpočet je viditelný, veřejně zveřejňován, samozřejmě mají ho k dispozici i kolegové zastupitelé, byť tedy v opozici a určitě tam nevidím nic, co by nebylo transparentního. Ať tak, pane Lebduško? Tak já když to vezmu úplně kolem a kolem, tak ano, Pardubický kraj má opravdu zveřejněný rozpočet, ale já bych chtěl vidět, jestli byste to dal bez křišťálový koule, jestli byste to rozluštil v podstatě, co v tom je. Protože v tuhle tu chvíli jsou tam jenom rozpočtové položky a není tam vlastně vidět vůbec nic, jak je z nich čerpáno. Takhle já si teda rozklikávací rozpočet vůbec nepředstavuju. Ten by měl být prostě až na úroveň faktury, není to nic složitého, i ve stávajícím systému určitě účetním, který máte teďka, nebo který kraj má. Takže transparence ano, ale do určité míry. To byla taková výtka, pane. A já ji ani nevidím jako výtku, protože já řeknu asi důvod, proč ne. My, když jsme sestavovali koalici, tak jsme umožnili opozici, a to je v tuto chvíli KSČM a hnutí ano, aby měli přístup do veškerých systémů na kraji. My máme takzvaný GINIS, to je systém, který umožňuje přistoupit až vlastně po úroveň faktury. A pokud se naučí příslušný zastupitel s tím systémem pracovat, tak se opravdu dostane až do poslední fáze. Čili my jsme
chtěli otevřít zcela jednoznačně i účetnictví. To, že z hlediska veřejnosti je to složitější, je, protože my pracujeme s obrovským množstvím položek a v rámci rozpočtové skladby. Každopádně beru to jako inspiraci, na druhou stranu je potřeba vždycky k tomu přistoupit tak, aby to bylo srozumitelné, čili uživatelsky zajímavé, ale to je zase prostor k jednání. Jo? My máme rozklíkávací rozpočet z hlediska toho, co jste řekl, ale pokud jde o čerpání, tak jde o čas, třeba jak často bude probíhat aktualizace, kdo se tomu bude věnovat, protože mimochodem je to docela i náročný na personál a to je všechno potřeba probrat. Já jako určitě je to výzva, nemáme s tím problém. Ostatně jako opravdu po celou dobu jsme konzultovali i s opozicí přípravu rozpočtu na každý rok. Vy jste měli secvičnou nějakou? Neměli, ale je to férové říct, že jsou kolegové v opozici. Vy jste informace mají? Říkáte, že to je i drahé, to tam dá umisťovat do toho? Někdo se tomu musí věnovat, tomu zpracování informací, které mimochodem, aby byly přívětivé veřejnosti, aby byly přívětivé uživatelsky, tak někdo se tomu musí věnovat. To je stejný, jako se někdo musí věnovat. To je taky pravda, pane Lebušku, ale no, to není úplně. Ne, já ještě doplním. No, ale víte proč? To je stejný, jako když máte registr smluv, taky se musí řešit prostě, jaká smlouva, v jaké podobě se tam dává, protože se musí určité informace, například teda z důvodu zase jiné legislativy, upravovat. To všechno je personálně. To musí být časově proškolený na to. Samozřejmě. Dobře, ale účetnictví, faktury jsou v nějakém online systému, je to nějak proč exportu data automatickém. Proč to v tuhle tu chvíli nevidí veřejnost? Jako já, pokud to teda vidí zastupitelé a zastupitelé jsou zástupci tak lidí, máme kteří především tomu zvolili, tak proč to nevidí teda na dobře, ale máme registr smluv, tam je prakticky veškeré čerpání si můžete dát do kontextu s rozpočtem, který je. Rozpočet je, dává jasné limity v jednotlivých položkách a fakt jako přísahám, že jsme se snažili být maximálně otevření po celou dobu. Tak, máte na závěr, prosím, každý jednu minutu a můžete říct tentokrát cokoliv. Nemusíte se představovat, pane Tulický. Tak já se můžete představím, kdy to závěr. Řekněte, co chcete, ne, je to vaše, ať je to takové. Řekněte, co chcete, je tak to volné. Můžu začít. Teď. Já myslím, že letošní volby budou především o tom, jak budeme přistupovat do budoucna k krajům, k tomu, jak bude krajská samospráva řízena. Já cítím, a omlouvám se kolegovi, určité centralizační snahy, kdy vláda není úplně někdy srozuměna z kraji, není úplně komfortní. A je to z toho důvodu, že samozřejmě vládě trošku komplikujeme tu rozhodovací situaci, protože někteří mají pocit, že všechno můžou řídit z jednoho centra a je to nejjednodušší. My naopak, a já osobně jsem zastáncem decentralizace rozhodování po úroveň obcí krajů, a pokud je to jenom trochu možné, aby v záležitostech, které se týkají regionu, rozhodovali skutečně volení zástupci, aby nebyli závislí na státu, ale aby skutečně mohli rozhodovat o celé řadě svých záležitostí. A v tomto náš tým je zcela zajedno, protože naši lidé, kteří působí v jednotlivých zastupitelstvech obcí krajů, chtějí dělat něco pro náš kraj a hlavně, aby do toho nevstupovalo centrum. Já myslím, že po těch 20 letech se ukázalo i v průběhu té koronavirové krize, že kraje prostě smysl mají a já doufám, že tomu tak bude i nadále. Děkujeme. Slovo na závěr má teď pan Daniel Lebduška za Piráty. Tak já si myslím, že tyhle ty volby, které jsou v tomto roce, budou strašně moc ovlivňovat budoucnost celého Pardubického kraje. Já bych byl strašně nerad, aby se vlastně nakonec ukázalo, že lidi si řeknou, ne, tak volit nepůjdem, prostě ono to vlastně jako nic není. Ale já mám za to, že tyhle ty volby právě ovlivňují budoucnost zdravotnictví, budoucnost dopravy, prostě všechno to, o čem jsme se tady bavili. A já mám za to, že za těch 20 let ty kraje opravdu jako jsou na mapě, jsou to důležitý součásti české samosprávy, ale mám za to, že jim prostě chybí trošku jako ten drive do té budoucnosti. Že prostě jakoby v tom 2000 roce, když vznikly, tak nějakým způsobem se posunuli, ale já si myslím, že ten posun by měl být jako o dost markantnější. A já mám za to, že tohle to my s Pirátama dokážeme zajistit, ostatně to vyplynulo i z té dnešní debaty, a to bych právě chtěl za naší stranu nabídnout voličům. Děkuju. Za hnutí ANO promluví na závěr pan Martin Kolovratník. Tak já to zásadní, co chci povědět, a ještě ode mě nezaznělo. My s hnutím ANO přicházíme před voliče, předstupujeme před voliče podle našeho názoru s novou dynamikou, s novou nabídkou pro správu toho kraje. A také budu upřímný, nejsme za každou cenu kritičtí, řada věcí se kolegům povedla a dařila, konec konců bylo to slyšet v té debatě, ale a tady budu teď s předřečníkem ve shodě, cítíme, že někdy ten kraj zkrátka nemá takový drive, nemá takový
nějakou dynamiku. Možná je to dvojka, možná dvě minus. A omlouvám se za upřímnost, tak to vidím, tak to cítím, takže to tady povím. My říkáme, že za prvé, dvě věci. Za prvé, že nechceme ten rozpočet pouze spravovat, udržovat, chceme ho rozvíjet. My přicházíme i s novou konstrukcí takzvaného investičního fondu Pardubického kraje. Budeme se snažit přinést zcela nové zdroje do toho financování. A za druhé, a tady jsme tady v poměrně velkém ideovém rozporu, my vidíme to naopak ve spolupráci s vládou a ve spolupráci s centrálními orgány. Myslím si, že i asociace krajů má co dohánět, protože kraje jsou často nejednotné, třeba tu dopravu, když jsme u ní byli, každý řeší své věci někdy po svém. A tohle si myslím, že je nová dynamika, s kterou tady chceme oslovit voliče, občany. A snad na závěr poslední věta, ve vládě už kdysi byla KDU, koalice pro Pardubický kraj, ODS, sociální demokracie, tak věřím, že kolegové, respektive občané, že by mohli mít chuť a vůli pro určitou změnu a dát šanci i hnutí ANO. Vy jste mistr posledních vět, pane Kolovrati. Děkuji. Pánové, já vám děkuji, že jste se zúčastnili debaty. Abyste měli památku, prosím, tak pro vás máme přívěšek. Každý slušný člověk to nosí na klíčích. Úžasné. Je to velká vzácnost, pane Lebduško. Má to málo. Dobrá. Děkuji za to, že jste přišli. Děkuji vám za korektní debatu. Přeji vám úspěch ve volbách všem třem a pro dnešek se loučím za hnutí ANO s panem Martinem Kolovratníkem. Nashledanou. Děkuji, nashledanou. Za Piráty dnes diskutoval pan Daniel Lebduška. Také děkuji, nashledanou. Děkuji vám za pozvání. A za pro prosperující Pardubický kraj. Je to tak, pro prosperující Pardubický 3PK, kraj. Ano, 3PK. Pan Martin Netolický, děkuji, nashledanou. Děkuji, nashledanou, ať se daří. Přátelé, to je pro dnešek všechno. Sledujte XTV, abyste se dozvěděli maximum informací o tom, koho chcete nebo nechcete volit do krajských voleb. Mějte se pěkně a nashledanou.